30. března 2016 Chrastavské náměstí ožilo. Slavnostní odpoledne patřilo sboru dobrovolných hasičů města. Sešli se zde s veřejností a za účasti oficiálních hostů, aby společně oslavili novou vlajku, která místnímu sboru doposud chyběla. Když se někdo v naší zemi zeptá, co se stalo v roce 68, prakticky každý odpoví, bylo přece pražské jaro a pak jsem vtrhla vojska pěti států. Jenže v Chrastavě se stala ještě jedna významná událost. Vznikl sbor dobrovolných hasičů. Bylo to v roce 68, ale o století dříve. Bylo to v roce 1868. A od prvního dne, co vznikl sbor dobrovolných hasičů, jsme přemýšleli, že tomuto sboru pořídíme prapor. Dnes tedy konečně bude mít náš sbor dobrovolných hasičů krásný prapor. A taky několik jeho kopií, které budou moci vozit děti na soutěže, aby vždycky nosili Chrastavskému sboru dobrovolných hasičů jenom samou slávu. Vážený pane starosto, dámy a pánové, chrastavští hasiči, ke každému městu, ke každé obci v téhle zemi už víc než 100 let, v Chrastavě 148 let, sbory dobrovolných hasičů patří. Jsou to lidé, kteří se dobrovolně rozhodli pomáhat svým blížním, svému okolí. Já jsem rád, že tenhle ten krásný prapor bude zdobit nejenom chrastavskou hasičárnu, ale bude taky zdobit všechny ženy a všechny muže, kteří se rozhodli k dobrovolným hasičům vstoupit a pomáhat blížním, jak je na něm uvedeno. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám poděkoval za pozvání a zároveň vás pozdravil jménem svým i jménem pana krajského ředitele, plukovníka inženýra Lučka Podíla. Dovolte mi zároveň, abych pogratuloval zdejšímu sboru dobrovolných hasičů k tomu, že po téměř 150 letech své existence a prospěšné činnosti doplnil do své sbírky takovou insignii a takový symbol, jakým bezesporu hasičský prapor je. Po úvodních projevech vlajce požehnal farář pan Radek Vašinek. My lidé máme rádi symboly, které na něco odkazují, na něco ukazují. A hasičský prapor je symbolem a znamením, jak zaznělo, sounáležitosti. Symbolem bratrství. Symbolem, který ukazuje nezištnou službu těm nejpotřebnějším. Pomáhání druhým, kteří trpí a jsou v nějakých těžkostech. A proto také praporu vzdáváme poctu. Proto je také na čestném místě a nyní ho také k poctě nejvyššího, tedy Boha, požehnáme. V roce 2010 město postihly povodně a v roce 2015 poslal pan Půta, kterého za tento prapor viním, dopis panu starostovi, ve kterém 18. července stálo, že musí město poslat svého zástupce na připomínkovou akci 5 let od povodní s hasičským praporem místního sboru. Stál jsem s touto kopií dopisu před panem starostou, panem Canovem, a smutnýma očima jsem řekl, nemám, nemáme. Bylo mi řečeno, a proč jste od něj nepožádal? Takže následně jsme požádali a město nadšeně vyhovilo. Já bych vás zde taky rád přivítal této slavnostní akci a jenom dvěma slovama bych chtěl poděkovat té městskému úřadu a všem, kteří se zasloužili, aby jsme ten prapor tady měli. Děkuju. Z náměstí pak veden dechovkou odešel průvod s vlajkou k hasičské zbrojnici, kde slavnost pokračovala volnou zábavou až do večerních hodin. Thank you.
bylo obtížné sehnat výrobce pro takovou tu krásnou vlajku? Tak samozřejmě jsme museli vypsat výběrové řízení. Z výběrového řízení vyšla vítězně firma Velebný & Fam z Ústí nad Orlicí. Chtěla bych touto cestou poděkovat firmě Velebný & Fam. Ta vlajka se skládá sama o sobě z několika vrstev. Je to ruční práce.